Přeju vám všem krásný čtvrtek. Dneska máme 3.10. Pojďme se znova společně podívat na novej shop. Dva rychlý dotazy od vás. První od Milinoborného na to, kdy bude Pickex shop. Ale já si myslím, že do konce tady toho měsíce. Většinou Fortnite, ten Pickex shop, Icon Series, ten tab, co potom dávají glidery, taky byly jednou, tak to většinou dávali každý měsíc, takže si myslím, že do konce tady toho měsíce něco dostaneme, ale teď hlavně budou vracet ty halloweenské skiny. Druhý dotaz na to, jak dlouho bude trvat live event v sobotu. Ale to se zatím přesně neví, což je na jednu stranu dobrý, že nevíme, jak dlouhý bude ten event, ale co víme, tak bude dneska zmíněno na hlavním kanále ve 14.30. Máme nějaký novinky, návraty do shopu. Jo, takže to nejnovější za poslední dva dny tam bude. Díky, když kouknete. A jo, pojďme na shop. Uvidíme, co nám dneska vrátili z halloweenských skinů. Máme zpátky tady ty skiny. Plastic Trooper. Ty myslím, že vraceli celkem často. Je zpátky Bird. Nebo Birdy, nevím, jak často tady tu vraceli. Máme tady golfovou hůl. Driver, populární pickaxu pro hráčů. Kylian Mbappé. Nejenom Kylian. Pickax. Máme nový emote, ok, takže nám dneska vrátili boxera a boxy a koukám, že další skiny, tohle jsou taky jakoby halloweenské skiny, protože mají ty halloweenské styly, ale nový emote. Ok. Kvůli copyright toto dám dál, nic mi to neříká. Jsem zvědavý, jaký halloweenské emoty nám dají tady ten rok. Teď se dost řeší na X-ku thriller od Michaela Jacksona, že jak je líknutý obrázek, tak tam v pozadí je nějaký zombie skin, který možná tančí thriller, ale potvrzený to není. Ale mohli bychom takový emote dostat, myslím si, že emote od Michaela Jacksona by asi nemusel být takový problém dostat do Fortniteu. Máme teda tajty, halloweenské skiny dneska zpátky. Napište mi klidně do komentáře, na jaký halloweenské skiny čekáte, až se vrátěj. Takže Heyman, 1500, Heyman, holka 1500, Pickax 800, Glider 1200, takže dneska zase dva, jo, tady to je jedno halloweenské, zpátky skiny myšleno, a tady to je druhý, uvidíme, co bude zítra za dva skiny, za dva sety. Icon Series jsou zpátky, Nick Caterty, 2400 za všechno. Zvlášť skin 1500, Pickax 800, Wrap 500, Emote 300, Gem Track 500, Loser Fruit je zpátky, bundle stojí 1800, 300. Jo, mimochodem dneska, to víme my content creatoři, tak obdržíme nový Icon Series skin toho basketbalisty Chucka. A má být v shopu v sobotu, jestli si dobře vzpomínám. Takže v sobotu bude v shopu. Dva skiny, dva pickaxy, dva batohy, dva emoty. A co tam ještě bylo? Wrap. Celý bundle za 3400 V-Bucksů. Takže v shopu, když tak v sobotu na event. Tak, máme v shopu to úžasně nějakový auto nebo ještě ne? To je stejný Billie Eilish, nevypadá to asi, nebo Marvel, Iron Man, kámo, dokde ten Iron Man, že? 7.10. Instrumenty, změna. Budou brzy ty halloweenské instrumenty, jam tracky, zítra budou nový, zítra je pátek, tohle je stejný, to za chvilku zmizí, jasný, auta, není tady, to je škoda. A jo, ani Nissan zatím. Dámy a pánové, tohle je dnešní shop. Díky moc, že budete cokoliv pořizovat na Satspaju 4. A zítra se uvidíme u dalšího shop videa. Zatím ahoj.